jsme vaším průvodcem na cestách. A pokud nás ještě neznáte, tak toto už jsme my dva. Tímto obytným autem jedeme a takto nejlépe stojíme. A tady to už jsme v autě, ještě vám zamáváme a už jedeme. V této kapitole playlistu se budeme tentokrát toulat po české krajině. Ukážeme vám Českou republiku z pozice cestovatele obytným autem, ale nezapomeneme i na krásy naší přírody. V tomto díle vám představíme úplně nový styl plac ve vinařství Maňák. Vinařství Štěpán Maňák zná určitě každý, ale pro ty, kteří jej neznáte, tak vám rádi představíme kousek od Kyjova, malé obci Žádovice, se nachází rodinné vinařství Štěpán Maňák. A na jaře roku 2022 pro vás, pro všechny otevřeli zcela novou reprezentační a návštěvnickou budovu. A tento rok před pár měsíci se otevřel i nový styl plac. A tak jedeme jej vyzkoušet. Tak akorát jsme dojeli do Žánic, nebo Ždánovic, Ždánovice. Vinařství Štěpán Maňák a absolutně nebo úplně nový styl plac. Před chviličkou nás přivítal. Můžeme tady být klidně dva dny, nic za to nechce. Ukazoval nám, kam máme co vylejt, kde je elektrika a to vám postupně ukážu. Tak toto je areál vinařství. Vpravo návštěvnická budova a vzadu je styl plac. Návštěvnická budova, prodejna a degustační místnost je přímo napojena na výrobní prostor vinařství. Ale to vše vám postupně ukážeme. Budova je trojúhelníkového tvaru s ostrými úhly a 48 metrů dlouhou prosklenou stěnou. Celá prezentační budova tím získala svůj neobyčejný efekt již při prvním pohledu přijíždějícího návštěvníka. Další zajímavostí, co nám sdělil sám pan majitel, že když byl budován styl plac, tak vedle něj byl objeven vinný sklep, který by se měl do budoucna pro návštěvníky styl placu zpřístupnit. V návštěvnické budově je taktéž i vinotéka. Zde můžete vína nejenom zakoupit, ale i degustovat. Tak pojďme na to. Tak právě se nacházíme v malé degustační místnosti. Tak tady můžete samostatně degustovat až 16 lahví vína. Stačí jen tady vložit do automatu kartu, která vám načítá aktuální hodnoty, co si naléte. A pak to jen u poklady zaplatíte. Vína jsou vychlazeny na požadovanou teplotu. Musíme říct, že tady jsme strávili doopravdy dlouhou dobu a poctivě vybírali vínka, které nám chutnají. Vinařství vyrábí doopravdy kvalitní vína. A vlajkovou lodí vinařství je řada Barik, za kterou i my jsme sem přijeli. Ale pokud tato vína ochutnáte, i hned zatoužíte poznat více. Krásné vinařství. Děkujeme panu Maňákovi, že nás tady nechal. A tak nás pan Maňák osobně vzal na prohlídku vinařstvím. Tak si pojďte prohlédnout výrobní prostory vinařství. Toto se používá jako sekírka, to co v území se osekalo. A tady je ostrý nůž, s kterým se zapracovaly ty letorosty. Potom začaly nůžky, že? Nůžky byly složitější, takže ty jsou až v pozdější době. No. Krásně, no to samozřejmě i sklad expediční. Je příruční archívek. Příruční archívek. To je krásný archivek. No, to jo.
To je příruční. Tak to je nádhera. Celou šarži nalahvujeme, uskladníme v těch box paletách. To znamená, že co jednou okoštujete, tak garantuju, že to máte furt stejný, stejnou pomalý zralost, jo? Protože v lahvi to zraje pomalejší, jak v těch nádržích. A hlavně nádrž se musí furt dolívat, že? Takže tady, co koštujete, to máte pořád stejný. Tady máš Donfeldra, nebo ne? Jo, Donfeldra. No, Donfeldra, ano. Tady jsou vinifikátory na červená vína, kde po stopkování se prostě načapají ty líčky, protože při kvašení by ty šlupky vystoupaly nahoru. My to musíme pořád dostávat do té šťávičky, aby se vyluhovalo barvivo. Takže to automaticky jednu za hodinu promíchá, drží si to teplotu, jak to nastavíme. Za 5 dní je vykvašené červené víno. Bílá vína se kvasí v těchto nerezových kancích. Přivezíme hrozny z vinice, jde to do laboratoře, tam zjistíme, jaký jsou tam dusíkatý látky, kolik je tam prostě kyseliny, všechno, cukry, prostě uděláme takový kompletní rozbor šťávy, podle toho se nasadí kvasinky a každá kvasinka potřebuje svou teplotu, aby nebyla stresovaná, aby kvasila podle toho. Tak vidíte, i kvasinky vína nebo víno se nesmí stresovat. Předtím jsem byl ve sklepě, v klasickém normálně sklípku, kde se to dělalo do 30 000 litrů. Pak už se tam nedalo pohnout, tak jsem koupil tady tu valu, ale ta byla 7 roku opuštěná, takže vykradený, všecko rozbitý. A od toho roku 2000 tam jsou pořád na stavbě. Furt se tady něco dodělává, lepí, předělává. Hodně práce. No, tak. Ale je to vidět. Neměl jsem žádného investora, žádného. Jasně. Tady jsou barikové sudy, máme 150 barikových sudů. Všechny jsou francouzské. Dřív jsme používali ještě americké dřevo, ale ve Francii prostě ty sudy byly vyrobené. Je to zajímavé, zkoušeli jsme maďarský, zkoušeli jsme bulharský. Přece jenom ta Francie něco má do sebe, no, je to takový nejzajímavější a mají takovou tu tradici. Hned je to o 100 euro dražší. Tak pojďme, ať vám taky trochu představím styl plac, kde dnes budeme nocovat. Tak toto jsou Žádovice, vinařství Maňák. Jsme tady jedni z prvních, kteří zkoušejí styl plac. Dejte se, jak to tady krásně vypadá. Jsme tady úplně sami. Jen sem přijeďte a buďte dalším, který Maňáka podpoříte. Tak na styl placu jsou 4 parkovací stání. Uprostřed je pilíř pro elektropřipojení. A přímo pod tímto zábradlím vpravo najdete chemický záchod a připojení na vodu. Tuto chvíli ještě nebylo připojeno, ale vy už je určitě budete mít. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm all. Akorát se nám nese prkínko se sýrem, miláček den. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were. Při degustaci jsme si vybrali na večer víno Barik od Rudy Malbec. Byli jsme zde úplně sami, byl to kouzelný a krásný večer.
Po snídani jsme se vydali prohlédnout vinice Vinaství. Jedná se o nejrozšířenější viniční trať, domovská trať Ferung. Vinaství má aktuálně 3 viniční tratě. Dále ještě tedy sousedskou Hýselskou a Starou horu. A tak stoupáme do kopce do nadmořské výšky asi 300 metrů. Moc jsem si přál vidět jakési moravské Toskánsko. Naše krásná země. A je čas jet za dalším dobrodružstvím. Moc děkujeme panu Maňákovi za to, jaké dobré víno pro nás dělá a za pohostinnost a krásné chvíle, které jsme tam strávili. Tak to je vše z tohoto dílu videa. A tím se prozatím s vámi loučíme. A tak nás sledujte a nezapomeňte odebírat. Jen tak nám pomáháte tvořit další videa. A pokud se vám naše video líbilo, nezapomeňte nám dát like. A všem, kteří nás sledujete, moc děkujeme.